Takže prostě přeju všem Milanům i na Slovensku, i když oni mají Milanové na Slovensku, myslím, svátek jiný den, ale to nevadí. Tak přeju všem Milanům pochopitelně zdraví, to je jasný, a probuzení se do lepších časů, pokud to ještě bude, pokud to někdo doufá, bylo by to krásný, ale říkám, je to takový přání, který možná já už se za svého života toho nedožiju, takže zůstaňme, jaký jsme, aspoň ty lidi, co znám, ty lidi, kteří jsou fajn a znám je.